V rámci projektu Infrastruktura do základních škol se ve Zlíně budují moderní odborné učebny. Projekt financovaný z Evropského fondu pro regionální rozvoj se týká 10 institucí zřizovaných městem. V každé z nich bude vybudována jedna učebna dle potřeby školy. Budeme dělat učebny jazykové a učebny přírodních věd. Jedná se o 90% krytí té dotace a částka se pohybuje skoro 70 milionů. A jsme rádi, protože v tuto dobu je to takové poměrně velmi důležité téma IT do škol, infrastruktura. Nejde teda jenom o to, že nakoupíme počítače, ale uděláme kompletní infrastrukturu v celé škole. Budování zahrnuje 3 fáze realizace s předpokládaným ukončením na podzim roku 2021. Díky projektu školy zkvalitní vzdělávání žáků v oblasti komunikace v cizích jazycích a umožní jim práci s nejnovějšími digitálními technologiemi. Aby ty školy byly nachystané pro děti s jakýmsi pohybovým omezením, tak součástí té úpravy té učebny nebo vybudování té učebny je i bezbariérovost. Takže se nám to nepovedlo zařadit do 3 základních škol, kde máme problém s tou bezbariérovostí, ale budeme mít 10 škol, kde bude vybudované bezbariérové WC, bezbariérový přístup. Právě probíhá první část realizace projektu, tedy sjednocení technické infrastruktury vnitřních počítačových sítí s dodávkou hardwaru a softwaru. Další části, včetně příslušných stavebních prací, jsou ve fázi přípravy veřejné zakázky a výběru dodavatele.